Hezký den přejeme všem. Dovolte, abych přivítala Petra Vozáka, autorem úžasného vědomého deníku. Já ukážu rovnou na kameru a rovnou přivítám i Petra. Petře, ahoj, buď u nás vítán. Ahoj, Alžbětko, děkuji za pozvání. No a my děkujeme za tu úžasnou tvorbu vědomý deník, vědomé karty a ráda bych to představila s tebou divákům. Co si máme představit pod vědomým deníkem? Deník, kde se někdo zapisuje něco vědomě, nebo? Dá se to tak říct a vlastně tím záměrem toho deníku je pomoc člověku najít cestu k sobě. Tak to se tady správně. Dá. A v tom je, jakoby, dá se říct všechno. Jo? Mm-hmm. Protože ta cesta může začít u každého z nás úplně jinde, úplně jiným krokem. A ten deník nedělá právě nic jiného, než že naťukává tak různé oblasti, různé témata a pomáhá tomu člověku si uvědomit, kde by ta jeho cesta mohla začít. A pak na tu cestu s pomocí toho deníku vykročí. Dá se říct, že na každý den je nějaké téma, jak to bývá v klasických denících, nebo? Není to tak úplně. Mm-hmm. A ono to vlastně není ani typický deník, jakoby. Když se řekne deník, tak si někdo představí deník na rok, deník na nějaké období a nějaké denní záznamy. Toto je po té technické stránce taková kombinace knížky, pracovního sešitu a samotného deníku. Mm-hmm. A už vlastně v tom je obsaženo to, že, nebo respektive ta forma je prostě zvolená z toho důvodu, že má člověku pomoc na tu cestu, jakoby ho na tu cestu naladit. Víš, jakože to není tak, jako tady je deník a začne něco psát, ale ten deník ho nejdříve provádí právě to knižní formou přes nějaké, řekněme, témata, uvědomění, principy. Pak ten člověk jde přes pracovní sešit, kde jsou různá témata od přijetí, odpuštění a další. A který člověk rozkrývá formu různých otázek, návodných různých textů a mm-hmm. i typů. A až potom následuje ten samotný deník jako takový, který je na 90 dnů. A v rámci něho to vlastně učí integrovat to, co jako tak nějak si odkryla sama, nebo i s pomocí toho deníku v těch prvních dvou etapách. Čili 3 měsíce vlastně tak. Hledá cestu k sobě? Hledá cestu k sobě. Ano. Ono to samozřejmě není jakoby takhle koncipováno, že 3 měsíce a jsem u sebe a mám hotovo. Je to spíš jakoby tak ve smyslu, tady já ty 3 měsíce vnímám jako takovou dostatečnou dobu na to, aby člověk si něco opravdu, ale opravdu osahal. Jo, že mnohdy máme, a já to neměl v minulosti, jinak prostě tendenci se pro něco natchnout. Víš, jak vydržíš den, 2, 3, a pak jdeš od toho pryč, protože, nebo máš pocit, že to nefunguje, protože jsi vlastně si nedovolila to zkoušet dál, nebo hledat cesty, jak by to mohlo jít dál. A to je někdy hrozná škoda, no. Takže vlastně ten deník je takový i pomocník k tomu, jakoby vytrvat na té cestě, že jakoby tě vybízí k tomu, pojď se mnou dál, jsou tam nějaké témata, otázky. A právě když si ty otázky dovolíš na té denní bázi, zodpovídá, tak tě to na té cestě může udržet a prohlubovat tě to v tom vztahu k sobě. Oni v podstatě, ty si k tomu ještě sestavil, nebo prostě, jak bych to řekla, stvárnil karty, vědomé karty, že vlastně, když člověk po těch 3 měsících ukončí určité sebestudium, že to může pokračovat dál? Můžeš se na to dívat i takhle, jakože pokračování, no to fakt jako i takhle vzniklo, jakoby sekvenčně. Nejdříve byl deník a potom přišly karty, ale nemusí to tak být. Můžeš klidně to používat současně, můžeš to klidně používat jenom karty nebo jenom deník, jakkoliv tě to prostě zavolá, protože je to zase jiná forma, jo, řekněme. Ty karty mají podobný záměr, zase pomoct člověku najít cestu k sobě ve smyslu rozkryt nějaký témata, odhalit, dojít k nějakým uvědoměním, co je tedy třeba ta žaba na tom mém pramení, kam bych se mohl podívat, kam bych se mohl zasvítit a tak dále. Takže jak ti to zavolá? Mm-hmm. Tak když si třeba vytáhnu kartu, co jsem dnes udělal sám pro sebe, taky si je někdy taháš? Určitě.
A jak si na to odpovíš? Na tuhle otázku konkrétně... Teda, samozřejmě, když to dotáhneš hned ráno po snídani, že jo, tak to si ještě toho tolik nestihl udělat sám pro sebe. Ale ano, například, že prostě přivítáš nový den. Mm-hmm. Nebo protáhneš tělo. Já mám třeba rád ráno takové postupné probouzení, že to není jako, že se proberu, otevřu oči a hned jdu něco dělat. Ale ne vždycky se mi to povede, ale často zůstávám prostě ležet v posteli se zavřenýma očima a to tělo probouzím zevnitř. Jako bych si ho procházel, nebo sem tam mi to zavede k prvání vděčnosti určitým částem těla. A vlastně ho probouzím zevnitř a až to cítím, někdy to trvá 5 minut, někdy minutu, někdy si tam položím 30 minut. Samozřejmě někdy přijou děti a musí se to ukončit. Ale i to beru jakoby takovou součást toho procesu, že zase mě to třeba učí něco jiného. Že se na tom nesnažil pět, že to vždycky musí jako doběhnout a musím se dostat do nějakého stavu. Takže už jenom, že začne nový den, už to je prostě příležitost k tomu, jako být za to vděčný. To je hezký. Tak ty už bys to splnil hned k ránu, sotva se probudíš a někdo by přemýšlel ještě večer, co vlastně udělal sám pro sebe, taková mamina 3 dětí, To má složitější od rána. Ale ono to je možná i v tom úhlu pohledu, viď? Přesně tak. Umět to vidět. Ono, když se řekne, co jsi udělal pro sebe, tak spoustu lidí má jako zažít něco velkého. Jo? Úplně stejně, jako když se zeptáš takovou tu jednoduchou otázku, za co jsi vděčný. Jo? Hmm. A teďka člověku naběhnou takový ty srovnávací scénáře, jo? Že zná, ten má kariéru, ten má auto, ten má dům, ten má takový ty velké věci, jak to všude vidíme. Hmm. A on si řekne, třeba já to nemám, tak proto nemám být za co vděčný. A nás právě to srovnávání odvádí od těch drobností, které se každý den dějí a za které můžeme být vděční. Jo. A vlastně ta cesta k sobě, ona se i na tu cestu k sobě dá dívat z různých úhlů pohledu. A třeba tohle to může být jeden pohled, kdy vlastně ten člověk z tohohle povrchního pohledu, za co jsem vděčný, řekne za všechno, to postupně prohlubuje a jde do těch drobností a najednou na té cestě začne být vděčný za to, že tu má vodu, kterou se může napít, jestli mi rozumíš. Ano. Jo, že se to vlastně zjemňuje, ten jeho pohled na to, za co může být vděčný. A já jsem si oblíbil v poslední době jednu takovou, já bych to nazval třeba i technikou, ale aby to lidi mohli jak uchopit, protože já si myslím, že ta vděčnost je hodně nedoceněná. Jakoby... Obzvlášť v tomto kapitalistickém světě, viď? Tak. A ona má ohromnou sílu. Já sám jsem byl mile překvapen, co to se mnou udělalo, když jsem si jednou udělal experiment. Jel jsem hodinu do Brna a já jsem si řekl, že celou cestu budu projevovat vděčnost. Já jsem neměl ani téma, nic, prostě jenom jsem to zkusil. Ani jsem nevěděl, jestli mi to půjde a jak mi to půjde, protože v autě bylo teda ráno 6 hodin, dálnice poloprázdná ještě. A to bylo úžasný. Úžasný, jako já jsem měl potom pocit, že ta cesta mi vlastně ukazuje to, za co mám, nebo můžu být vděčný, jako bych to potřeboval vidět. Třeba tam byla cedula Ostrava. A mě tam hned naskočila babička, která je vlastně z Ostravy. A hned se vlastně odvíjel příběh s babičkou a nějaké dětství, to jsem tam prožil. Ale to by se nestalo, kdybych si vlastně nedovolil právě vykročit. A já mám pocit, že my spoustu věcí takhle odsouváme nebo říkáme, to nemůže fungovat, protože my si nedovolíme u toho se trvat dostatečně dlouhou dobu, aby to mohlo začít fungovat. A když mám na mysli tu vděčnost, tak... Já mám rád, jak jsem říkal, nebo čím jsem to uvedl, tak mám rád jednu techniku a to je příběh vděčnosti, nebo jakkoliv to nazveš. Prostě pojď, sedneš si tady do místnosti, nebo kdekoliv se, když jsi do práce, podíváš se kolem sebe a vezmi si jeden předmět. Třeba sedíš u stolu, jídlo, a začneš být vděčná třeba za to, že sedíš, že máš tu židli, že máš stůl. A člověk by řekl, no tak jasně, ale pak ti tam... Přijde, aha, tak já tady stojím, už tu mám jídlo. Teďka ti tam může skočit, hned mě tam skáče člověk, který mi to jídlo nachystal. Už jsem u toho člověka. To, co může být většině tomu člověku. Co jsem s ním prožil,
zažil a už se vlastně odvíjí příběh určitý. A začal to jenom tím, že jsem vlastně dal pozornost té židli, tomu stolu. A dovolil jsem si u toho zůstat dostatečně dlouhou dobu, aby mě to vedlo dál, ten příběh. Protože já vnímám, že to naše vnitřní vedení je natolik moudré, aby když my mu dáme pozornost, že ono nám ukáže tu další krok a další krok, že prostě mi nás to dovede někam, jestli mi rozumíš. A já to vnímám jako velmi silně na to, že co se v tu chvíli děje, se vlastně odvíjí příběh tvého života. Ty jdeš většinou do minulosti, protože jakoby tu věc už máš, nebo už to prožil, jestli mi rozumíš. A nebo to zrovna máš, takže jsi v přítomnosti nebo v minulosti. A dokážeš tam díky tomu uzdravovat ten svůj život. Ty lidi, co tam jakoby ti vplujou do toho příběhu, najednou jim tam posíláš něco, co bys normálně neudělal. A když jsi jakoby v té vlně, v té energii, té vděčnosti, tak to má ohromnou sílu. Ty vlastně si představ, že takhle 5 minut vedeš nějaký příběh. A pak ti tam přijde babička. Ti dovede ten příběh, jak mi teďka dovedl ten příběh s tím jídlem, k tomu, kdo to vytvořil, tak si vzpomene, že babička ti třeba dělala buchty dobré. Jsi u babičky. A ty už jsi na té vlně té vděčnosti, teďka tou silou se tam rozpukne nějaké téma s babičkou. A já mu se ohněkrát stalo, že vlastně, když jsem si takhle dovolil 5, 10, 15 minut sednout, vyslovně se záměrem, že jdu si říct svůj příběh vděčnosti, já jsem se u toho rozbrečel. Jo, protože to bylo tak silné a jo, že je to zkrátka o tom si to jenom dovolit. Nic víc nepotřebuješ, jenom si to prostě dovolit a nechat to odvíjet. A pokud by někdo chtěl zkusit tu a tu techniku, tak ještě mám takovou jednu pomůcku. Třeba vám nemusí jít jakoby to říkat sám sobě nebo jenom tak, tak si představte, že to říkáte každé buňce svého těla, jako byste jí to chtěli jakoby odvyprávět jako pohádku. Vlastně, co jste na té cestě životem zažili a třeba v tu dobu jste se na to dívali jinak, nebo tomu tělu jste vlastně se stavili jinak a třeba jste ho odpírali nebo se tam uložili nějaký špatný, v úvozovkách špatný emoce a vy to teďka jdete vlastně poléčit. Svým způsobem. Projevit tam vděčnost do těch míst, kde to předtím uvízlo něco, co třeba jste nezvládli v tu chvíli. A já jsem si uvědomil, že ještě takhle jakoby hlouběji člověk dá ten záměr do toho těla. Třeba si v tom záměru můžete chvilku pobít. Že to má ještě větší jakoby efekt. Jakoby člověk to vlastně říkal svému dítěti a ho naladil, ale pojď ti říct pohádku, pojď, přikryj se, budeme tady spolu, obejmu ho. A domů vyprávět pohádky. To je něco jiného, než jako, tak jdeme na pohádku. Jo, je tam prostě zase taková ta předehra předtím. A když tohle to spojíš, a děláš to každý den, 5-10 minut, začne se tím měnit život. A to je jenom jeden z nekonečné množství možných cest, jak na tu cestu vykročit. Mimochodem vděčnost je jedna z těch témat v tom deníku. A tohle ta technika tam konkrétně není, ale zase já jsem se na tu techniku v vozovkách. Ono to přišlo samo. Já jsem si vlastně uvědomil, že taky jsem k tomu přistupoval tak povrchně. A to byl proces. To nebylo tak, jako, že najednou Petr Vozák skočil tady a tahle si projevuje vděčnost od jak živa. Ne. Ono to prostě byl postupný proces. Ono jak se... A zase to souvisí s tím dovolit si to. Člověk začne do sebe nořit. Tak jde hloubš a ty techniky některé odpadávají. Jo, ty nástroje nebo vlastně přístupy, co mu funguje, najednou nefungují. A já už jsem si uvědomil, že to je skvělé znamení. Že když mi něco přestane fungovat, znamená, že vlastně člověk se svým způsobem posunul a potřebuje objevit něco, co mu teprve má začít fungovat, jestli mi rozumíš. Podobně jak, já nevím, přijde zima, nějaký jiný období a ty potřebuješ přezou pneumatiky. Jo? Jo? A to, i boty. To je to samé. A nebo se vlastně, to bylo zajímavé, já jsem třeba z začátku hodně používal, to bylo to, kdy jsem se v vozovkách tak jako probudil a nějak mi přišlo jako takový to miluji sám sebe, taková ta afirmace, asi všichni známe, jo. A teďka, tehdy to bylo takové, řekl bych, hodně silové. Víš, jako, že jsem se sám sebe musel přesvědčovat, že
že to jako funguje nebo něco. Ale jako ono to začalo fungovat. Jo, byl jsem před zrcadlem, řekla jsem si to párkrát toto a cítil jsem se líp a líp, jako říkám, skvělý, skvělý. Pak to přestalo fungovat najednou. Jo? Nebo mě to vlastně tak jak samo od toho odvedlo a přivedlo mě to k jiným technikám, takovým jako, nebo technikám, protože od začátku, na začátku mi hodně pomáhaly techniky. Jo? To přiznám, že vlastně ono člověk, když se neměl žádnou kotvu, nebyl se napojený ještě na sebe, nebyla tam ta přirozenost v tom, tak ty techniky prostě byly potřeba. Jo? Ale potom mi to právě začalo ukazovat, že hele, ten život není jenom o nějaké technice tady. Jo? Jako miluji sám sebe a tak dále. Ty musíš začít hledat v tom životě, jak jakoby tu lásku prožívat skrz to žití. Jo? A ono se to začalo vyvíjet. No a dneska, když si řeknu, miluji sám sebe, tak to je takové úplně to tak jako taková vlna, jo, takové obětí, že už to není jako ten tlak nebo něco, snaha něco, ale jako když objímám dítě a takové pohlazení. Takže tak. Určitě spousta diváků myslí na to, že jsi svým způsobem šťastný člověk. Protože ti nejde o to být oklopen velkými věcmi, velkými situacemi, mít velký auto u domu a hluboký bazén, ale že hledáš to štěstí, tu vděčnost v té podstatě bytí. V tom životě samotným. Ono, nechtěl bych to úplně stavět do roviny, jakože to štěstí se dá, nebo takhle, že ten život je správně jenom tak, jak to mám teďka já, nebo že, protože ono, každá ta etapa má to své, jednak z pohledu těch prožitků, prostě si tam člověk zažije, jo, tu bžundu, tu hmotu, nebo jo, takový ty různý pády, vzestupy a jo, nějaký, řekněme, jeden extrém. A pak najednou zjistí v nějakém momentě, že to není ono, že třeba i když má všechno, což byl ten můj případ, měl jsem hypotéku, bydlení, manželku, dítě a najednou taky jsem vnitřně cítil, že vlastně jako něco, víš, jako něco jakoby... Něco chybí? A to je všechno, víš, jako že prostě něco tam chybilo, nějaká část jakoby něčeho a nevěděl jsem co. A uvědomil jsem si, že... Chci to zjistit, nebo jo, porozumět tomu. Takže jsem začal jakoby nějak se tím více zaobírat ve smyslu trávit času více sám se sebou, až mi to vlastně dovedlo k tomu, že jsem dal výpověď z práce a tak dále, a tak dále. Ten příběh se začal potom odvíjet. Takže šťastný člověk, jak říkáš, nechce by to vyznělo tak, jakože žiju někde na obláčku a nejsou přede mnou stavěny žádné výzvy nebo takhle, stále se učím, stále mě to vede k životním výzvám, které jsou přede mě kladeny. Dá se říct, že možná zvládám s větším nadhledem. To je vlastně ten, tam nejde o to ani, co se člověku děje, ale jaký postoj k tomu vnímá, nebo jak se na to dívá, o to tam vlastně. A to vlastně určuje tu míru utrpení, nebo míru nebo ty emoce, co to vlastně v člověku jo, vyvolává. Pokud se to dívám jakoby s tím uzavřeným srdíčkem, jsem jako hodně v té hmotě, tak prostě mě to svírá, mě to ubíjí, si vnímám takovou utrpení. Ale čím víc to srdíčko mám otevřený, tak tím víc jsem schopen tam vidět něco pěkného. Nebo i to pěkné. Neříkám jenom pěkné, ale i to pěkné. A třeba i s odstupem času. Ne třeba hned, jak se ta situace stane, ale pak se k tomu vrátím a jenom si řeknu, ale vlastně mě to vlastně něco naučilo. Víš, to úplně nebylo tak špatný. Víš, jako, a čím víc je to srdíčko otevřený a čím víc jako jsem tak jako víc spojený sám se sebou, tak tím víc jsem schopen to vnímat dřív a hlouběji a inkluzivněji. A najednou zjistíš, se pak dostáváš víc a víc do toho bodu, kdy jsi schopna uvědomit, že opravdu všechno se děje pro tvé dobro. V vozovkách. Jo, protože ty tam to dobré seš schopná začít vidět
dřív a dřív. Že už nepotřebuješ týden, 14 dní, měsíc, roky, aby si to člověk uvědomil. A najednou, když to jde přes to srdce, tak ty vlastně vnímáš. Jo? Takže on se to vlastně všechno zjemňuje, prohlubuje, to vnímání se tím mění a otvírá. Měla jsem takovou myšlenku, když třeba celý den si uvnitřněný a spokojený v sobě a cítíš vděčnost a pak třeba si večer pustíš televizní noviny. Nepustím. Ale, nebo když si náhodou přečteš na internetu, jdeš na maily a přečteš si na internetu, tamhle vypukla válka, tamhle znásilnili ženu a ubili pejska. Tak. Jak ten moment vlastně vyrovnáváš teď ten vnější stav na planetě Zemi, nebo prostě tu situaci, kterou momentálně ty načteš nebo si přečteš, a tvůj vnitřní stav? Jak to teď jakoby vyvažuje? Ještě si říkáš, jsem šťastný a vděčný, a teď si třeba, nebo jsi se dozvěděl, že někdo v rodině velmi trpí, nebo že má velkou nemoc. A to ti vlastně seber, ten tvůj krásný stav, nebo jak to máš? Samozřejmě jsou situace, které, řekněme, mě dostanou na určitou dobu do nějakých, řekněme, negativních emocí. A je to úplně v pořádku. Jo? To není úplně o tom, teďka najednou ty negativní emoce jakoby vyprostit z toho života. To jsem taky jednou měl takovou etapu a bylo to utrpení pro mě. Jo? Když člověk měl pocit, že vlastně existuje mu to pěkné. Ale jsem vděčný za to, že jsem se tím prošel, protože bez toho bych nebyl schopen si uvědomit, že v určitém okamžiku, nebo ještě možná se vrátím ještě o krok zpět, abych tam dal ještě více kontextu. Já obecně ten osobní rozvoj vnímám tak, že člověk, když je, řekněme, v té temnotě nebo v té vnímá jenom, že všechno je v úzovkách špatně, obvinuje ty druhé, tak on potřebuje zahynout nějaké světlo, nějakou naději, nějak jakoby začít dát k tomu cestu, k tomu světlu, protože on vnímá, že světlo neexistuje, všechno je špatně, život je špatně a tak dále. Takže on se vlastně učí v tu chvíli jít objevovat to světlo, tu radost, to pozitivní, řekněme, učí se vnímat, že vůbec něco takové existuje. Jo. A pak ale může nastat, a on se teďka vydá nějakou cestou, to už je jedno. Ale pak se dostane do bodu, a to byl vlastně i ten můj případ, kdy si jako dívá na to, na tu minulost jako špatně, že tam už nechci do té temnoty, já už tam nechci zažívat té emoce. A vlastně má tendenci lpět jenom na těch pěkných pocitech, jestli mi rozumíš. Mm-hmm. Že vlastně se to tak jakoby k tomu propadne, že najednou, aha, to jsou ti špatní v vozovkách. Bo to je to zlo na planetě. To je to zlo, přesně. A tam jsem si taky došel do nějakého, řekněme, extrému, kdy jsem si uvědomil, že tudy cesta nevede. A co to mělo za následek? Musel. Vlastně ta duše mě navedla zpátky do té temnoty, ale už, řekněme, s tím světlem. Už s tím poznáním toho, s vědomím, jak s tím pracovat, jak s tím hlavně vnitřně pracovat, aby do té temnoty byl schopen. Protože když je člověk v temnotě, tak mu asi těžko řekne něco, miluj sám sebe, nebo něco takového. On to není schopen použít. On to je tak, děčný, tak, to je tak intenzivní světlo, že on vlastně, a co to je, zhasni to, běž pryč. Jo. Či ten proces je postupný. Na druhou stranu vnímám, že je potřeba si osáhat oba extrémy svým způsobem, aby člověk poznal ty hranice a pak si vědomí, aha, takže to je ten extrém z jeho pohledu vnímání samozřejmě, protože každý to můžeme vnímat jinak. A pak už je potom na něm začít se nějak přibližovat, vnímat jakoby ten balanc mezi tím. Jo? A hlavně potom se daleko lépe dá dívat zpátky do toho temnota, protože pokud se tam budu snažit dívat příliš brzy, tak mě to může odradit. Jako ve smyslu, to nefunguje, mi se to nedaří. Že tam to člověk jako potřebuje navnímat, jestli už to srdíčko má dostatečně otevřené, jestli jako na to... Je to o pocitech, jestli mi rozumíš. Jo? Že to není jako o tom, mu říct, hele, tak víš, že musíš začít vnímat pocity a takhle projevat vděčnost za toto a mu to přestane fungovat. A on říká, to nefunguje a už se k tomu nevrátí, naopak ho to na 2 roky někde úplně odvede pryč. Protože použil nástroj, který ještě není pro něj. Mm-hmm. Jo? Na který ještě nedozrál. A to mám jak v životě. Jo? Takže je to taková cesta, která skýtá různý úskalí.
Takže jak se teď vyrovnáváš tak s těma zprávama zvenčí? Třeba sice jeden šťastný a vděčný a večer se dozvíš, že třeba někdo z vaší rodiny je vážně nemocný, tak, anebo že třeba zase někde vypukla válka, anebo že u sousedů prostě týrali pejska. A to jsem se právě chtěl takhle jakoby dodat kontext, že bez toho, aniž bych prošel tu cestu, řekněme, byl v té temnotě, šel do toho v úzovkách světla, ano, a nebyl na té cestě teďka dívání se do té tmy a vnímání té tmy jako něčeho, vlastně, co je součástí otvírání tomu srdce, učení se vnímat to jako součást toho života, tak bych se na to díval jako to špatné v minulosti. Tehdy bych se na to díval jako, to je špatné, to nechci, to odmítám. Jo? Teď je to spíš volba. Teď si spíš volím, že vlastně ty zprávy se na ně nedívám, protože to je špatné. Ale pro mě je to volba v tom smyslu, že vnímám, že nechci, nepotřebuji vlastně tímto směrem dávat tu pozornost. Jo? Že mi to vlastně nevytváří prostředí, ve kterém chci být, ale vnímám to jako součást toho života. Je to úplně v pořádku, pokud se na to někdo dívá, pokud to lidi naplňuje a oni to prostě třeba potřebují. A není to jako, že já bych byl vejš nebo oni nič. To je v pořádku. Jo? Takže řekl bych, že učím se teďka jakoby na tyhle ty věci dívat touto optikou. Samozřejmě někdy se mi to daří líp, někdy, někdy hůř, ale je to prostě proces. A tak, no. Já bych naše povídání chtěla ukončit heslem, nebo spíš otázkou. Za co jsem dnes na sebe hrdý? Jak bys to pro sebe dneska měl nastavený? Za co jsi dnes na sebe hrdý? Já za to, že jsem tady, protože pro mě já jsem byl v minulosti vždycky hodně takový uzavřenější typ. Jo? Že nikdy jsem nebyl takový ten, který vyčníval v tom kolektivu, který všechny bavil, který možná z toho pohledu té duality by se řekla introvert. A pro mě tohle je úžasný prožitek, být tady. Já jsem vlastně na sebe i hrdý, musím se tady poplácat. A mimochodem tohle dělám hodně často, hodně rád. Nebo i tahle, možná mikrofon tady bouchá. Ale to je přesně ten kontakt s tím tělem, který vnímám jako hodně důležitý. Ale extrémně důležitý. A já mám k tomu i takový příběh, protože pro mě tělo vlastně bylo tématem. A je takovým tématem, kdy představ si, že si sedáš na židli a co 2-3 minuty se musíš nějak takhle zavrtit, aby se cítila komfortně, aby ti něco nebolelo. Nebo jdeš po chodníku a co 2-3 minuty prostě najednou zjišťuješ, že ti něco nesedí, že musíš tu nohu dávat jinak, aby ti něco nebolelo, aby se cítila líp. A tohle to byl můj případ. Kdy vlastně já jsem 15 let hrával fotbal a pak to přestalo jít. Dneska už vím proč, ale v té době jsem nevěděl. Prostě tělo najednou, jakoby já jsem běhal a ta pravá strana se chovala jinak než levá. Jakoby, že když to řeknu spolu tu fyziologii toho těla, tak vlastně na pravé jsem cítil více stehna jako zátěžovaný a na levé více hýždí. A mě to samozřejmě vytvářelo nějaký disbalance a diskomfort. A když jsem vlastně se snažil běhat víc, jakože to rozhejbu a tak dále, tak ještě víc to třeba bolelo nebo takhle. A pro mě se vlastně ten vztah k tělu stál hnacím motorem vpřed. Kdy já jsem hledal 25 let cestu. Nebo hledal. Já jsem se snažil ze začátku nějakým způsobem a pak už jsem rezignoval. Pak už jsem vlastně úplně na to tělo zanevřel. Jsem si řekl, já už vlastně nemůžu hrát fotbal, já už nemůžu. Vlastně sport jsem dal úplně na vedlejší kole, přitom jsem to miloval. Jo.
A já jsem zkoušel všechno možné. Od jogy přes čikung, přes, jestli znáš trakční lehátko, když se zavěsíš nohou, nohama dolů, nebo hlavou dolů takhle za nohy. Dokonce jsem zkoušel i hrát jako znovu fotbal. Jsem si říkal, dobře, tak to prostředí to mě nakopne, nebo to tělo jako, ne. To bylo tak hluboký, že vlastně ta mysl tam dostala vždycky jakoby se napřed a hodně jsem se snažil, hodně jsem chtěl, hodně jsem šel proti tomu tělu, nevnímal jsem vůbec, co v tu chvíli potřebuje, jestli vůbec chce pohyb. A vlastně já jsem tam šel do toho s tím, že chci něco změnit, že vlastně jsem vycházel z toho nepřijetí toho těla, že jsem ten pohyb nebo to, co jsem dělal, vycházelo z toho nepřijetí. Mm-hmm. To byl kámen úrazu. Nenaslouchání tomu tělu, viď? Že jsi mě nenaslouchal. Protože... Já jsem se vůbec zeptal, jakože nějaká pokora, nějaká vděčnost. Prostě, hele, já tě chci mít jiný, já tě chci mít prostě stejný, jak bylo předtím. A toto, a musíš toto zkusit. Jo? A to mi dovedlo až do bodu, kdy jsem prostě rezignoval. Mm-hmm. Kdy... Ale byl tam, byl tam okamžik, kdy jsem si uvědomil, že čím jemnější pohyb dělám, nebo aktivitu dělám, tím jsem vnímavější vůči tomu tělu, nebo tím jakoby je ten pohyb takový, jako že si ho i dokážu jakž tak jakoby užívat. A objevil jsem tanec. Jo, jakože při tanci jsem si uvědomil, že vlastně tam tu mysl úplně člověk je schopen vypnout a to tělo se i tak jako uvolní. Nebylo to vždycky, ale pak mi to vlastně jakoby jsem si uvědomil, že mi to jde a najednou to přestalo jít. Zase tam skočila ta mysl. Nicméně to mě vlastně dovedlo k uvědomění právě, že je tam to uvolnění. Najednou to uvolnění, uvolnění, uvolnění. A uvolnění pro mě obecně vnímám jako základní princip posunu vpřed. Protože mám pocit, že ten seberozvoj je hodně postavit na tom, na té akci, na tom konání. Já chci něco změnit, já chci něco jinak, já chci být sebevědomější, lepší, radostnější, chci mít větší auto, toto. Že vlastně vždycky jdeme proti tomu stavu, co máme a tím ho vlastně nepřijímáme. Tak jak jsem já šel proti tomu svému tělu, nepřijímal jsem ho a označoval jsem to tím, jako, že to je to špatné. Žádná pokora, žádná vděčnost. A v tu chvíli už se sebou bojujeme. V tu chvíli už vlastně se dostáváme do boje a to nemůže vést nějak jinak, než prostě ke zklamání, k utrpení. Když ne hned, tak později, protože ono se to přestane bavit. Bude to tak dlouho život, dokud tomu bude dávat nějakou energii, jak my chvíli pohlavíme, protože to nebude z nás, protože tam na pozadí budeme stejně zranění, budeme něco chtít přelepit, nějakou potřebu, něco, tak stejně zjistíme, že nás to nenaplnilo a jsme tam, kde jsme byli. Takže za mě to uvolnění je vlastně takovou mantrou k tomu, nebo nedílnou součástí toho postupu, že to je vlastně uvolnění a potom konání z toho uvolnění. Takže já jsem začal objevovat to, že mi dělá dobře, když to tělo nejdříve uvolním a dostal jsem se do takového bodu a pak konám nějakou aktivitu s tím tělem. A dostal jsem se právě do takového bodu, kdy já jsem si jenom lehl. Nic jsem nedělal. A ležel jsem. Třeba 5 minut, 10 minut, 15 minut, 20 minut. Dostával jsem se na půl hodiny ze začátku. A právě jsem si řekl, že nebudu na to tělo tlačit. Já jsem si nedal 3x denně, 3 hodiny nebo hodinu. Ne, já jsem řekl, hele, jak mě to prostě bude bavit, jak to budu cítit, protože jsem byl poučený už. Ale a někdy to trvalo chvilku, někdy tak. A jenom jsem si to dal ruku na srdce a vnímal jsem tělo, jenom jsem dýchal. Ani to nebylo jako, že někdy mi tam něco od... Ani jsem se vlastně o nic nesnažil. Já jsem jenom tam si řekl, budu s tím tělem. Někdy mi tam přišlo úplně myšlenky. To vlastně všechno jsem byl jako součást toho procesu. A to trvalo několik týdnů. A pak se stala úžasná věc. Úplně jsem dojatý ještě teď. To tělo zareagovalo. Ono se pohlo takovým způsobem, který jsem do té doby nezažil. Zevnitř. Ten pocit byl ohromující. A to byl pro mě signál, že to je cesta.
že má svoje bytí, svůj život, svůj smysl, to tělo, že tak, to není nějaká tupá materie. Že to jakoby... Že žije. Že žije, že... Já to vnímám teďka ještě... Inteligenci, tak, srdce, všechno? Jakkoliv se na to můžeš podívat. Mm-hmm. Ale můj teďka takový pohled, jako, nebo i pro ty lidi, aby to byli schopni možná tak nějak uchopit. My to chápeme. Já to vnímám totiž jako takové rozhraní mezi tím, co se děje venku a tím, čím jsme jako bytosti vevnitř. A pokud já s tím tělem nejsem kamarád, nemám s tím vztah, odpírám ho, jsou v něm různé usazeniny emoční, nechovám se k němu pěkně, mám k němu takový ten vztah, anebo naopak ho úplně ignoruju, což je taky jako stupeň vztahu někdy i horší než vůbec špatný vztah. Ignorace to jako úplně, to může, to tělo může jakoby umírat svým způsobem. Jo? Když ignoruješ auto, který se nestaráš, tak taky jako nějak chátra. Takže já to vnímám jako opravdu z mýho pohledu, samozřejmě na základě mých prožitků, na základě mých zkušeností, jako klíčové pro ten posun vpřed. Začít budovat vztah s tím tělem, s tím vozítkem na té planetě Zemi, s tím svým rozhraním mezi sebou a tím životem, protože to tělo nám zprostředkovává vlastně skrz ty smysly. Jednak ten život, jo, můžu něco vidět, cítit a prožívat, jo. A čím víc my jsme s ním v kontaktu, tím to může být intenzivnější, naplněnější a můžeme docházet k tomu, že vlastně nás naplňuje drobnosti, že se ráno probudím, protože to tělo je jakoby pročištěno a ty vnímání je úplně jakoby tak nějak jako, intenzivní, že nepotřebuju tolik, abych vůbec něco zaznamenal, jestli mi rozumíš, jo? Že pokud jsem zanesený emočně, i to tělo je zanesené emočně, tak potřebuju hodně velkou věc, nějakou emoci úplně skvělou, nebo koupit si nový barák, nebo něco, nějakou takovou tu injekci, jako bych ampulku měl, jako by do toho těla stříkla nějakou injekci. Infuzi. Steroidy, takovou, aby to prošlo právnoty, přes ty vrstvy, že? A to mě naplní. Ale čím je to vlastně takové jako průchodnější všechno, tak nepotřebuju. Jasně. Ono to vlastně najednou jako by stačí maličkosti. Takže proto já vnímám, že to tělo je úplně alfa omega. Já jsem za to ohromně vděčný, že vlastně tohle, co se mi přihodilo, že mi to navedlo na tuhletu cestu navázání kontaktu s tím tělem. A učí mě to dál spoustu dalších věcí. Vlastně tím se mi otevřela i brána k tomu emočnímu tělu, k vnímání intenzivnějšímu těch emocí. A je to úžasné. To potom určitě jinak vnímáš i vztah se svou ženou skrze tělo. Mm-hmm. Že vlastně všechno. Má úplně jiný rozměr. Všechno, jídlo. To, co prožíváš skrze něj. Ano, pak se ti vlastně obyčejné, z obyčejného jezení, nebo jedení, ani nevím, jak je to spisovně, může stát prožitek. Vlastně tím se dá říct, že tebe začnou naplňovat větší a větší maličkosti. Jo? Ty vlastně díky tomu intenzivnímu vnímání seš toho naplněná, prostě to by stačí málo. Mnoho lidí, kteří třeba znají půst, nebo byli v lese třeba na Vision Questu nebo podobných takových pobytech, 3 dny bez jídla nebo něco, tak mi můžu dát za pravdu, že co se v tu chvíli stalo? Tělo se stalo průchodnějším. Jakože nebylo tam potrava, pročistilo si, udělalo si nějakou práci a najednou to jejich vnímání se zintenzivnilo. Jo? A to je vlastně ten samý princip. Oni se toho vlastně dosáhlo tím chvilkovým, řekněme, dali tělu dovolenou, dali sobě dovolenou, jsou někde v klidu, takže všechno vlastně pustili z hlavy a všechno se krásně nějak začalo čistit v tom jejich poli a to jejich vnímání se zintenzivnilo. A vlastně to je takový ten chvilkový prožitek, ale to je přesně ten princip. Takže když tohoto člověk potom začne v sobě v tom svém poli čistit, tak ten stav pro ně může být permanentnější a tohleto vnímání může být u něj jakoby trvalejší. A nemusí to být o tom, že musí jít na 3 dny do lesa, být ohladu a tak dále, ale prostě si to začne budovat jako ten svůj standard. Petře, já bych mohla
až do rána tahat témata tvých karet. Myslím, že by bylo stále o čem povídat. Mm-hmm. A se to necháme zase na příště, nebo budeme pokračovat příště? Moc rád. Chtěla bych ti poděkovat za nás, za všechny, za tvoji tvorbu, za tvoje předání, nebo předání toho, co v sobě prožíváš, cítíš, vnímáš. No a hodně štěstí tvému vědomému deníku a děkuju. Hodně štěstí nám všem. Děkuju. Děkuju za příležitost být tady a já jsem to říkal minule, jak jsem měl online rozhovor s váma, cesty k sobě, ale řeknu to znovu, protože mám pocit, že to je jste v pořádku. Protože máme tendenci se na sebe dívat optikou, hledat na sebe to špatné. Ono může stačit jedna věc a zastínit to úplně všechno. Známe to. Mm-hmm. Uděje se jedna věc v životě, jedna věc během toho dne a najednou bych ten den probíhal úplně skvěle, tak je to pryč. Takže když máte pocit, že vám ten život padá, zkuste si tam začít hrát ty kotvy. Ty světla, světelné body a k ním se vracet. A ta cesta se začne ukazovat. Děkujeme. Děkuju taky.